Plavba pro zdraví pořádaná Brněnskou ligou proti rakovině a Masarykovým onkologickým ústavem se druhou zářijovou neděli uskutečnila na Brněnské přehradě. Několik desítek zájemců o prevenci i zhubnutí strávilo na palubě parníku dvě příjemné hodiny. K poslechu hrála swingová kapela Rudy Hájka a sluníčko svítilo. Děkuju vám, že jste si udělali ten čas. To je pro nás důležité a také snad důležité pro vás, protože tady se jedná o prevenci a včasnou diagnostiku. Všichni víme, že onkologická onemocnění jsou závažná zátěž naší společnosti. Já vám řeknu velice špatnou zprávu a pak dobrou zprávu, abych to uvedl. Každý třetí z české populace, každý třetí z nás dostane v průběhu života zhoubný nádor, rakovinu. To je velice smutné a to je špatná zpráva. A dobrá zpráva. Dneska se nebudeme rozpočítávat, to říkám rád, ale abychom ty nádory pokud možno nedostali, tak je takový jednoduchý návod, s čím začít. Především je potřeba nekouřit, pak je potřeba nebýt moc tlustý a pak je potřeba se pohybovat. Tak s tím pohybem je to špatný, tady se za nás pohybuje ta loď, s tím nekouřením toto je nekuřácká loď. A s tím nebýt tlustý, to je taky dobrý, protože tady není žádné pohoštění. Tak já myslím, že jsme začali dobře. Jo? Když už teda člověk ten nádor bohužel dostane, tak pak je strašně důležité, aby byl diagnostikovaný zavčas. Protože nádor, který je zjištěný zavčas, je v naprosté většině vyléčitelný. A na to slouží preventivní a screeningová vyšetření, které náš ústav nabízí v širokém rejstříku, buď za ceny z pojišťovny a některé i za peníze přímo. Přečtěte si to, jsou tady na to letáky a zvažte, jestli některé ty věci pro vás nemohou být užitečné. Já sám osobně, abych šel příkladem, tak jsem tyto preventivní prohlídky si na sobě nechal udělat a věřte, není to žádný velký problém, není to ani tak nepříjemné a je to takový dobrý pocit, že člověk je zodpovědný sám k sobě. Tak já vám přeji hezké odpoledne a ještě jednou děkuji, že jste přišli. Já jsem se dneska přidala, protože jsem si říkala, že musím taky s naším ústavem se podílet na té hezké akci, protože prevence je ze všeho nejdůležitější v onkologii. To, co nezvládne prevence, už potom diagnostika a terapie daleko hůř zvládá, protože myslím si, že ten boj proti zhoubným onemocněním by měl začínat co nejdřív, protože tam je nejúspěšnější. A proto taky děláme preventivní akce. Pořád je třeba připomínat důležitost tady těchto vyšetření a také způsobu života, protože je to všechno na nás, jak budeme jíst, jak se budeme chovat, protože nejenom ta genetika, ale i ta epigenetika, což vlastně je zase část, kterou můžeme víc svým chováním a takovým odpovědnějším přístupem k životu víc ovlivnit. To znamená, jak říkala pan ředitel, nekouřit, snažit se zdravě stravovat a myslet na tu prevenci. Možná někdy právě ti, kteří mají špatné zkušenosti i z rodiny, o to dřív by měli třeba přijít a o to víc se k tomu staví slepě, že nechtějí, mají obavy, že by mohlo také u nich se něco takového vyskytnout. Takže je to v podstatě takové strkání hlavy do písku, trošku pštrosí politika. Považuji za svou povinnost jednak o tom lidi informovat a potom se seznámit jako s celou tou škálou toho ohrožení. Ty sám se nějak staráš preventivně? Já se starám stravou, pohybem, no a optimistickou myslí.